Víš, co je nejblíž peklu, aniž bys musel umřít? Čekárna u lékaře. Čekárna je takový malý náhled verze posmrtného života, jen bez toho světla na konci tunelu. Sedíš tam, obklopený lidmi, kteří vypadají, jako kdyby už rezignovali na veškerou naději. Jeden funí, druhý chrchlá, třetí se tváří, že už to vzdal před 10 lety. A ty si říkáš, jestli jsem sem přišel zdravý, tak odsud rozhodně zdravý neodejdu. A pak je tu ten věčný paradox. Čekáš hodinu a když se konečně otevřou dveře, doktor řekne, jen chvilku, musím si něco zařídit. A ty víš, že to není chvilka. To je minimálně jedna geologická éra. A nejlepší jsou lidi, co přijdou po tobě. A jdou na řadu dřív. To je moment, kdy pochopíš, že karma neexistuje. A jestli existuje, tak tě nemá ráda. A když už si na pokraji nervového zroucení, řekneš si, tak si alespoň zkrátím čas na mobilu. A přesně v tu chvíli tě zavolají. To není náhoda. To je čekárenský démon, který sleduje každý tvůj pohyb a směje se ti do obličeje. Čekárna je prostě místo, kde se testuje lidská psychika. A kdo ji přežije, ten už přežije úplně všechno. Chceš-li vědět, jaký mám pohled na čekárny, přejdi na můj hlavní YouTube kanál Daniel Michal Bloger.